Za hosty na to poslal Michal Platý, Jan Brutovský a Rudolf Viktora. Domácím dredu vidíme Janku Kyrička, Vojtu Hlasa a Michala Kolenského. Oh,
pro tentokrát to Janko Krik vymyslel samozřejmě technické zakončení 8-3 vede domácí sestava. Tak Michal Pasík zakončil tohoto místa jednou i v tomto druhém případě to znamenalo bod, co si myslím, že je na 4-8. Vyklucený bod jsou na gáluce a sedbou pro domácí. Zákonu se vedou 9-4. Máme tu vítězství první setu domácího týmu Chela Kulčen těží 10-5. Zápětí se do svědky prvního bodu pro domácí. Zvátky se v druhém setu projít 1-0. Tak přestože se Janko Kulík vyšponoval do druhého patra. Na poprvé to stačilo, na podruhé. A jen to bude příspěšný, srovnáno, 1-1, druhý se trojit. Tak hodnící, jako třetí hráč, našel v tomto místě zaručení. Na podruhé nasměroval míč stejným směrem, se tím vede 2-1. Janko Kulík odpěl svůj útok o blok Jana Brutovského. Míč skončil poté zámezí, Tomáši srovnávají na 2-2. Jeho úborný obranný zákrok, to znamená přípravu útoku, který se podařilo proměnit. Žákovice se ujímají vedení 2-2. Následně Jan Brutovský zakončuje do středu hřiště mimo Čelákovickou obranu a startuje se tu je tak 3-3. Technické zakončení za nohy Janka Kulíka
opět se na cílení ve prospěch Senátorů. Tak to bude v druhém patře pokračí, pro tentokrát blok Kasi Víka vyklučení a Kasi Víka trvává 4-4. Znamená pátý bod pro hostující tým. V druhém se povede 4. Hey!
vítáme! Jana Brutovského znamená Medko pro domácí trojkou sestavu Jirík Hola Kolenský. Kradovci domácí kubíku Jan Brutovský svůj patový úder nasměroval mimo hřiště. Čelákovická sestava tak vítězí a máme tu první do dnešního zájemného duelu.